co způsobujeme dětem, když na ně křičíme. Tohle je těžký téma, moc těžký, protože komu z nás se to nestane. Troufám si tvrdit, že každý máme chvíle, kdy se neudržíme. Většinou se to stane, když jsme ve stresu z nějakých úplně jiných věcí, které se třeba ani vůbec netýkají našich dětí. Ale oni nás vytočejí a je to ta poslední kapka a odnesou to. A zdá se to pochopitelný, jsme naštvaný, tak křičíme. A děti musí pochopit, že to je přece přirozená reakce na jejich chování. A nebo je to možná celý jinak. Když zakřičíme, tak se nám uleví, aspoň na tu chvilku. Upustíme páru, protože cítíme, že jinak bychom snad fyzicky ublížili jim nebo sobě. Zařvem, aby nás už do prčic konečně vnímali. Jenomže to může být cesta do pekel. Pokud je naším cílem vzájemně respektující vztah s dětma, asi je naším cílem i obou straně fyzicky i psychicky bezpečná komunikace. A kromě toho, že naše zvyšování hlasu může dětem přivodit negativní psychické následky, je to navíc taky z dlouhodobého hlediska absolutně nefunkční strategie. Pokud teda nestojíme o to, aby se nás děti bály a dělali to, co po nich chceme, jenom ze strachu, a jakmile ucítí, že nad nima ztrácíme moc, což dřív nebo později přijde, tak to přestanou dělat. Když na děti křičíme, spouští se jim takzvaná reakce fight, flight or freeze. Česky je to boj, útěk nebo zamrznutí. Naše mozky jsou velmi tvární a v dětství obzvlášť. Mění se v závislosti na tom, co se nám děje. Když dítě uklidňujeme, pečujeme o něj, v mozku se nám budují biochemické cestičky a dítě se postupně učí opečovávat se samo. Když na dítě křičíme, tak šťouráme nepříjemně do jeho ne zcela vyvinutého prefrontálního kortexu a děje se přesný opak. Dítě má strach, který jeho tělo interpretuje jako nebezpečí, no a zařídí se podle toho. Přijde boj, útěk nebo zamrznutí. Můžou nás praštit, můžou utéct, můžou stuhnout jako solný sloup a nic z toho není dobrý pro vývoj jejich mozku. Když se to děje opakovaně, tak hádejte, co se stane. Děti si tenhle způsob komunikace zvnitřní, budou se tak chovat k vám i k ostatním lidem a hlavně k sobě. To není asi úplně dobrý základ komunikačních dovedností a zdraví sebehodnoty. A samozřejmě, když na vás někdo křičí, často se uzavřete, vlastně neposloucháte význam slov, je vám nepříjemná ta forma sdělení. Možná křik zabrání rychle tomu, co nechcete, aby děti dělali, ale z dlouhodobého hlediska to prostě nefunguje. Pro naše děti jsme bohové, co jim můžou všecko dát, anebo taky všecko vzít. Máme obrovskou moc a nezneužívat ji je někdy hrozně těžký. Zdá se nám jednodušší zařvat a silou si vynutit poslušnost. A krátkodobě to možná i zafunguje. Ale jako výchovnou strategii to já teda osobně fakt nechci. Když křičíme, jsme většinou vzteklí. A co se vztekem, vám poradí naše video ze seriálu Rodiče jsou taky lidi s názvem Jak jinak vztek. Mrkněte na YouTube kanál Děti jsou taky lidi. A držím nám všem palce, ať se nám daří míň křičet a víc slyšet. Sebe i ostatní.